OK, čauši, vítejte u dalšího videa na druhém kanále po trošičku delší odmlce. Dneska každopádně budeme hádat Italian Brainrot Animals, kámo. Jo, bohužel lepší nápady už nemám, takže jo, dáme rovnou na to. OK, je to tady. Tak tohle je snad jasný, tohle je úplný základ jako italského brainrotu, jestli nevíte. Tohle je Bombardilo Crocodilo, neboli dvojka. Tak dejme tam dvoječku. Samozřejmě. Bombardiro Crocodilo. Bombardilo Crocodilo. Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti. Co to? Jo, to je spaghetti toalety, no tak to je 16, to je jasný, tyjo. Tady není o čem, jakože. Spaghetti toalety, no. Correct, it's number 16. Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti. Bam bam, bim bim, bom bom. No počkej, ale tady to jako, tohle to je jakoby dobrá otázka, protože kdo si myslíte už, že by vyhrál Bombardino Crocodilo, anebo Spaghetti toalety, kámo? Jakože tady to si myslím, že je hodně těžký. Záleželo by na hustotě ovzduší a hlavně na počasí, co by bylo. Každopádně já si myslím, že by asi Bombardino Crocodilo jako vyhrál na plný čáře, i když už není tak dobré jako týden zpátky. Dostal docela solidní nerv, ale myslím si, že Bombardino Crocodilo by asi vyhrál. OK, máme tady třetí otázku. No tak to je jasný, Cappuccino Assassino. To je šestička, dej mi tam šestku. To jestli není šestka, tak mažu svůj YouTube kanál, reálně. No jasně, Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino, jedeme. Čtyřka. No tak. Tady je to jasný už. Tohle je trojka, tohle je brr patapim, to vím. Neptejte se jak to vím, ale tohle je úplně jasný. Brr patapim, můj oblíbenec docela, ale nemá na jednu postavičku tady. Zebra Zubra Zubralíne, tak to je 11. Zebra Zubra Zubralíne, tak to je 11, to je úplně jasný. Mám to přečtený tady ten brainrot až za ušima to mám. To moc nedával smysl, ale to je jedno. Zebra Zubra Zubralíne, šestka. No tak. Wow, šimpanzíny bananiny, tak to je 14, úplně. To je 14, jako tady není o čem, no. Tohle je hodně easy teda. Šimpanzíny bananiny, no. Šimpanzini bananini. Bananucci, Monkey. Jedeme. Burbaloni lulilolli. Capibarello cocosini. Capibarello cocosini. Tak to je 9, to je jasný. Capibarello cocosini. Podle by nevyhrál žádný fight reálně. Capibarello cocosini. Burbaloni lulilolli. Capibarello cocosini. Podle prostě není tak dobrý. Upřímně. No tak. Tady to je klasika, to je 5. Tralalelo tralala. To je úplně jasný. Nice, 5. Krása. Trallallero trallalla. Porco dio e porco Allah. Tralalero tralala. Porco dio porco Allah. Tak tohle bylo moc easy, No tak, hoši, tady se musíme zastavit, protože tohle je moje nejoblíbenější postavička ze všech, reálně. Tenhle týpek vládne italskému brainrotu, nechci kecat. A je to Tung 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 Sahur, což je 13. Tung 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 Sahur, dejme to tam 13. Je to tam 13. Krása. Koukejte se na něj prostě. To je úplně idol všech generací, normálně, to je neskutečný. Blueberryny Octopusine, tak to je jasná 10, jako, tady není o čem. Blueberryny Octopusine, to je jako klasická 10, jakože tohle je takový. Blueberryny Octopusine. 11, tak pojď. Tyjo, nevím, jak se přesně jmenuje tady ten týpek, ale myslím si, že to je 4, teda. A jak se jmenuje? Tigro Ligre Fruitone. OK, to jsem ani nevěděl. Jedeme. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat. Počkej, tohle je docela hard. Ale typnul bych si 7, kde to bude? Bude to 7? Je to 7. Boneka Ambalabu. OK, tak tady tu postavičku jsem neznal teda. Babuini cappuccini.
OK, tohle je 15. Tohle je jasná 15, chlapci. Tady není vůbec o čem. Good job, it's number 15. Prostě klasický cappuccino babuino. Babuino. Babuini cappuccini. Babuiny Si tratta di una cappuccine. creatura- Oi, oi, oi. Bobrito bondito? Bobrito El bondito. gangsterito. Bandito. Bobrito bondito, tak to je 12, to je jasný, hoši. To je tak jasný. Dej mi tam tu 12. Bobrito bondito, no. Oi, oi, oi. Bobrito bondito? El bobrito gangsterito. Bananita dolfinita. Bananita dolfinita. Frulli. No tak to je jasný, hoši. 8. Myslím si, že to je 8, teda jako tady už moc ani na výběr není, takže dej mi tam 8. Bananita dolfinita, no. Bananita dolfinita. Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di... Kaktus gigante? Myslím si, že to je 1, no. Jakože to je jediný, co tady ještě nebylo vybraný, takže ani tuhle postavičku moc neznám teda. It's number 1. Upřímně. Il capto hippopotamo. Cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus Ok. gigante con una testa To jsem di ještě neviděl, ippopotamo upřímně už. elegante. Každopádně tohle je vše z tady toho videa. Díky moc už za zhlédnutí tady toho crazy šílenýho videa, co nám určitě předalo hodně edukativních zkušeností do života, jo? Na tento kvíz vyzývám Hauška, aby tohle taky natočil na svůj druhý kanál, protože tady ten content prostě bude vládnout YouTube. Já se totiž myslím, že místo Brovka prostě budeme všichni točit tohle a vlastně místo reakcí a podobně, tak se bude točit prostě hádání italského brainrotu, jo? Takže jo, vyzývám Hauška, takže tak. Každopádně už můžete mi napsat do komentářů, jaký je váš oblíbený italský brainrot charakter. No a já se s vámi budu učit. Mějte se, papa.